dneska? Dneska si zahrajeme Poula. Já vám řeknu, že jsem tu hru nikdy nehrál. Zahrajeme si jedničku. Někdy, jestli vás to bude bavit, se můžeme kouknout i na 2 a 3. Ale zatím půjde jenom na tohle. Jestli někdo chce sem, já jdu s tebou, týpku. Jestli chcete, abych někdy točil s nějakým mým kamarádem, tak určitě dejte odběr a like.